Ahoj, dámy a pánové, jmenuji se Vanity a já vás zdravím u další recenze módu. A než začneme, vysvětlím pár věcí. Tento mód se jmenuje Biomes of Plenty. Vlastně, možná kteří umí anglicky, poznali, že jde o to, že se přidává více biomů. A musím říct, že tento mod přidává 84 dalších biomů. Fakticky nelžu, 84. A možná si říkáte, ale Matty, to by bylo moc dlouho, nás bys to dělal všechno. Ale samozřejmě tak nemluvíte. Vy co se na to díváte, ale tak jako říkám srany. Jo. A to by trvalo moc dlouho, než bych udělal, to je pravda. Takže nebudu vám ukazovat všechny ty biomy. A chci, abyste si to prošli sami. Ale co vám ukážu je to, že když se dáte More World Options, tak tady máte nové Small Biomes, No Parasite a tak dále. A to si všechno projedem. Tady vidíte, už mám vytvořené světy. A myslím, že tento mod se hodí třeba na nějaký originální let's play, protože jsem ještě žádného Čecha neviděl s tímto modem dělat let's play. Takže pokud chcete začít, tak zkuste třeba s tím modem začít. Takže začneme Biomes of Plenty s Small Biomes. Vlastně, jak napovídá už z názvu, jsou to je opak large biomů. Tady vidíte třeba zrovna nějaké ty nové biomy. Tak dále, jsou tady i nové bloky, nové kitky. Vždycky si to ukážem kousek a vysvětlíme, co to je za generaci světů nové. A vidíte, 84 nových biomů. Fakticky husté, myslím, že to muselo trvat hodně, hodně dlouho, než ten člověk všechno udělal. Dobře, jdem dál. Pak tady máme, počkej, jo, No Parasite, což je vlastně, negeneruje to nějaký parasitic biom, pro ty, kteří nechcou. Je tam nějaký parasitic biom prostě, počkat, já tady mám otevřenou tu stránku, tak si zkusím. Parasitic Heap, co to je? Je to nějaký parazitický biom, který tam má prostě třeba nevím, trávu a rozšiřuje se dál a dál. Takže tohle je úplně jako stejné jako když byste si vygenerovali nový svět, akorát bez toho parazitického biomu, tady vidíte třeba taky nějaký generovaný svět, myslím, že tohle je deštný prales, nebo tak něco. A tady jsou, myslím, duny. To je husté všechno. Myslím, že je to fakticky dobrý mod na natáčení třeba těch let's playů. Dál, tady máme, počkat, to tady mám otevřené, abych to všechno mohl vysvětlovat, jelikož to je docela těžké, no, dobré, dál. Pak tady máme, toto je realistic. Generuje jenom realistické biomy, které dopravdy existují. Takže jak třeba vidíte savana a sněžný biom. Prostě třeba já nevím, nějaký fantasy tam jsou a i tak dále, tak to negeneruje, protože ty biomy nevím, jakože to dopravdy neexistuje. Jenom třeba stromové biomy a tak dále. Dál. Fantasy biom, fantasy, generuje jenom fantasy biomy, to se mi docela dost líbí. To je takový pěkný svět toto, taková modrá voda, růžové nebe, modrá tráva. Ono je těch fantasy biomů tam myslím víc, pak je tam ještě biom, kdy každý strom má jinou barvu. Což je taky docela zajímavé. Dobře, asi jdem dál. Pak tady máme Missing Biomes, což jsou biomy, které chtěli přidat, ale jakože do normálního Minecraftu chtěli přidat, ale nakonec je nepřidali. Například savany. Tam to vypadá podobně, akorát, že tam jsou přidané ty biomy teda.
Oni většinou třeba ty světy nejdou moc poznat od těch ostatních, protože musíte jít, abyste vůbec našli ten biom, který chcete. Třeba když chcete najít džungli, tak musíte jít kousek, když teďka si skoro vždycky spawnujete jenom v džunglích. Wow, tohle vypadá docela hustě. Ano, tenhle svět byl narychlo vygenerovaný, takže ho nemám dovygenerovaný, jestli se to tak říká. Tak je docela hustý. Pak teda je seasonu, což už jsou dva tyhle, jsou poslední dva, a tohle je velmi husté. Autor vlastně mění mod podle toho, co je za rok a roční období. Třeba teď je tam nastavený autumn, což je podzim, a jak vidíte, podzim je. A když třeba, když ten mod stáhnete o měsíc později, tak tam bude třeba zase zima podle mě. Nebo když se ho stáhnete na jaře, tak tam bude jaro, on ho takhle updateuje. To si myslím, že je taky docela husté. A generuje se to, docela se mi to laguje. Ale vidíte, podzimní, červené takové. A poslední generátor, tady máme podle svátků. A teďka je vlastně svátek Halloween, takže je tam Halloween. A to jsou vlastně takové bažiny upravené. Si myslím, že je taky husté. Co to je to? To je... Bláto. Takže, velmi husté. Nějaké třeba i natáčení filmu. Nebo nic takového. Třeba strašidelných filmečků v tomhle biomu by se to hodilo. Takže to je asi všechno. Pokud se chcete kouknout, co tam vlastně všechno za ty biomy je, v popisu máte dva odkazy. První odkaz, jeden fanoušek mi poslal, za tomu děkuji, stránku, kde vlastně stáhnete na ten mod jenom installer, nemusíte ten mod nějak instalovat, prostě jenom dáte install, mod nainstalován, takže tam budete mít odkaz na instalování. A druhý odkaz bude na Minecraft forum, kde si můžete přečíst všechny biomy, které tam vlastně jsou. Takže to je asi teda všechno, já doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte dát like, po případě pokud nemáte odběr. A to je asi teda všechno v tento díl. Já doufám, že se vám... No, jsem říkal, že se vám to líbilo. Se někdy pletu. Dobře, mějte se hezky a čau.